Render Distance byla nastavena na far a spadl mi Minecraft, čili... Zkusím dát aspoň malinko, jakože... Chili. Já na chili. Jakože víc, jakože takhle aspoň. Doufejme, že... Aspoň. To udrží trošku aspoň. Aspoň. Tak pojď, jdeme asi po té vodě nahoru, nebo? Ne, au, dobrý. Nebo je to nějaký vchod, ale tamhle... Jdeme se podívat do odpadu, na odpad. Já typu, že je to někde tamhle. To je nahoru, no. Jo, počkej mi tam... Jako... Ups. Jako doskočit a jako... Oh, ne. Hele, už asi vím kam. Počkej, tamhle po sprchovém koutě. Ne. Hele, tady něco je. Levy, tady! Já už tě vidím na vlastně. Tak. Že to je ta koupelna. Tohle je fakt hustý, ta koupelna se mi líbí. Stejně, nechtěl bych to stavět. To ano, to já taky ne. A vypadá to krásně. Tak jo, jsem nahoře. Já už tam letím. Respektive k minecartu. Už tam minecartu ješ. Jsem tu. Ne? To se to by minecartoval nějak rychle, ne? No on to minecartuje teďka hrozně rychle po svým dobou. Počkej, jsou sami poušnou swiftness, prozradíš mi to? Netuším. Ať se naspeedujem to. Shit. Set. Aha. Set spál. Co je, já jsem motorka. Tak, dobrý. Ale ne, mě prostě spadl Minecraft. Počkej, já tě ještě vidím, tak já tě zabiju, když tam ještě seš. Tak. Takhle si v klidu sám ten Potion of Swiftness. Já tě teďka malem zabil. Hitnul jsem tě. Jou! Parchate! Jak jsem tě furt hitnul, to je hrozný, jak jsem tě se hitnul. Promiň. Jen počkej. Ne, žádná vendeta. Tak, já jsem tě k sobě dobrovolně portnul a žádná vendeta nebude, všichni jsou šťastný. My name is John fucking Zoidberg and this is my revenge! Nech mě! Počkej, hovado! Radši spad... NEVA! Jo, aha, my tu lávu máme prolítávat. Shit. Co to bylo? Tak ne? Tak. Až teď. Aha. To je když tak já nic nevidím, že se mi nic nevyrendruje. Jau. Jau. To jsou tři batny, to jako... Ty batny něco měnějí nebo? Kde máme spawn? Ona se ta hra hodně... Tady. Ona se ta hra hodně blbě hraje, když to, když... Když se ti nic... Když nemůžeš vyjbat kamerou třeba taky, ale hlavně... Au. Taky hlavně, když se ti nic nenačítou čanky. Hej! Třeba mě teďka, jo? To je taky dost špatný. Like a sa? Like a sa? A dost, ale já to musím dělat jinak. Já to musím dělat tak, že já si dám game mod. Auč. A se spustím. Počkám, až se mi to pěkně načítuje. Au. Tam nevidím, že jo. Tak ne, prostě ne. Padám. Au, dobře, tak teď bych jako umřel, takže. Takže jakože kill levy. Aha, počkej. Já furt, au, no, takže jakože kill levy, no. Takže počkej, já to dám. Já nic nevidím. Au. Když to není fair tohleto. Au! Čekaj, já všechny utřu teďka. Ah! Jau! Nevadí, já to já je utřu stejně, čekej. Tak. A dá, pořád. Au. Dobře, tohle bylo moc. Auaj! Jsi traget, tyjo, počkej, jak dobrý. Ale už jsem byl skoro tam, už jsem tam skoro byl, ti řeknu. Já to můžu zkusit teoreticky, au, dobře, takže takhle to teoreticky zkoušet nebudu. Tak to teoreticky zkus, těší mě, levy. Tak.
3, 4, ok, takže očkej. Já musím nejdřív změřit, kolik jich je jakože do konce. Dobrý, padám. Ještě furt jeden, padá. Druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Takže pět jich je jich, pět. Ouch. Takže já musím to, že musím... Stern, we got problem. A jeden, druhý, třetí, čtvrtý, prčic, cože? Víš co nasere? Co? Ty jsi v posledním bazénku a chcípáš. Jsi vlá. To ano. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, au. Je tady celkem dost parček. Čekám na tebe. Budu se bavit tím, jak padáš. Au. Počkej, počkej, já to dám, já to zánu. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři, aha. Jeden, dva, tři, Okej, to chce jinak. A to by se renderuje nebo nerenderovalo taky, nebo se taky úplně Já jsem prostě prolít nějak, nevím vůbec jak. Tak to jsme dva, ty, počkej. Já na to budu teďka jakože, takticky, tak. Tak jakože okay, jo. Okej, takže takhle ne. Vždycky se to trochu posune, takže jasně, už vím jak na to, ti říkám. Iteraticky. Takže, já tam, já až tak nahoru nevidím, takže ti nepomůžu. Au, jsem mrtvý. Dobře, to nevadí. Všichni jsme tady lidi, takže. No nic, doblbnout. Co tady sakra dělá slepice? Tak. Jasně, jak to, že jsem hitnul ground too hard, když jsem spadl do lávy? Když jsi spadnul do lávy a tam pod tím je tento. No a prostě další blok. Jak to? To je fake? To je fail teda? Ne. Jako já to nechápu, počkej. Jako... Tam musíš prostě prolítnout správně. Já jsem jako že v každém políčku. Aha. Někde jsou, někde nejsou. Dva. Já to, počkej, jakože každý z těch čtyřech políček je jenom jedno správně? Ne, někde jsou dvě, někde jsou tři, někde všechny. Jako. Odsaď vidím. Jsem tragéda, už jsem trošku dal na prvním. Ale, aha, jedna, můžu dva. Můžete akorát, je to spodní. Do prdele. To je hrozně těžké. Já půjdu sem takhle. A to si říkal, jak ti to dropování jde. A smál jsi si... Já jsem říkal, že mi jde padání, ne dropování. To je rozdíl. Dobře no. Okej. Jo, v padání seš mistr, to jo. No, ale to, že jsi si smál, že mi to nejde. No, to jo, no. Ty jsi nějaký faker určitě zase. Jasně, faker, jo. Tak tohle bude asi zase na timelapse, bych to viděl. Hit the ground too hard, asi si trám znova tohleto. Jasně, pojď se mi vysmát. Udělej to dvakrát, zatímco já to udělám ani jednou. Já už jsem na to přišel. Jo, vážně. Shit. Jedna, dva, aha. Bum, mrtvej. Ho. Tak ne. Takže počkej, jakže. Je, nazdar levy. Jedna, dva, tři, dobře, takže jedna, jednička, zpátky, aj, dopředu. Počkej, jakže. Auč. Jedna, tak dva, prejne. Tři, dobře, takže, ale tak to je pak hodně těžký. To chce pak jít nějak sem. Fuk. Jo. Že... Tak prej, ne? Jo, takže na ten, tenhle ten. Ne! No. Udělá to jakože... Jo, už vím. Okej, fajn. Třu na tenhle. Juh. A. Jau, ne! Jedna. Takový kousek! Děláš si prdel. Ty vole, počkej. Tak. A. Kámo, tady jedna, máš naznačený, kdo tam dva, je. Tři. A doprava. Like us, me. Jedna. Letím. To je po jednom, oh. Můžem sám srát oba na jednu, já potom to mám bordel. Jedna. Fuck. Jedna, fuck. Ouch, ne! Yes!
I did it. Jedna. I did it again. Ha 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 ha. Awesome. Musíš letět venkem a pak prolítnout až toho poslední. Jedna. No okej, okay, prostě kašlu na jeho debilní pravidla a udělám to, jak jsem to dělal za začátku. Stejně jsem umíral, ale to jedno. Drop it hard, bitch! Taha, ty to ale tam nejde, jak, dá? A ty jsi dělal předkem nebo zadkem? Ty jsi musel dělat zadkem. Takhle, letíš jakoby, musíš letět víc k těm buttonům. A pak se vrátit zpátky a trefit se do té úplně poslední, tam projítnout tou správnou. Aha, než na to, že mi teďka vůbec nefunguje Minecraft. Nazdar, ty jsi tady spadnul někde sem. Že mě vždycky, když kliknu na button, tak si mi prostě úplně zblázní Minecraft a já ho teď přestanu ovládat. No, tak to není zrovna nejlepší. Je to jasný, jak to udělám. Tak budem to brát týmově, já už jsem to dropnul, tak se portni. Ne, to ne. Tak ne. To ne. Ale kuře. Už jsem to setka skoro měl. Nom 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 nom. Tak tam byl se timelapse asi tohleto. Nom nom nom. 2, 3, 4. Fuck. A tak to bylo hodně těsný tohleto. Tohle mě baví. Au. Proč prdíš do toho? Ty bys tady klidně mohl projít tou chodbou na další checkpoint. Levi, podívej. Ne, ti do prdele. Otoč se. Ti do prdele. Ne, nebudu tě štvát, nebudu tam skákat znova, nebudu to dávat znova. Už jsem to skoro dal teďka. Už vím jak na to. Super, super. Už vím jak na to. Super. To fuk, cože? Lagy? OK. A už skoro, už malilinko a už bych to měl teďka. Almost. Jdu se někde napakovat. Fuk. Já se posral. fuck! Já už bych to dal, jenom že jsem zrovna trefil tu špatnou laťku. Mrd. Vej. No, to taky. Jo! Nailed it. Oje, ty to zpátky po timelapsu pravděpodobným, já jsem to dokázal. I did it again. Why not? No, you didn't. Yes, I did. No, you didn't. Shut the fuck up. Yes, I did. No, you didn't. Yes, I did. What's that, sir? My match. Nemám rád. Oh, neměl bych asi drážit, Levi, nebo se naštve. No to jo, no. A víš, co by tě pak čekalo? Schození. This is Sparta, už to vidím. Ahoj. Pojď vlastně dělat rugi. Ty vozíčky jsou fakt rychlí, ty. Pojď. Počkej, vlastně. Ač mám takovýho stalkera? Jo, baby, ukaž se mi, baby, ze strany. Au. Skoro. What the fuck is this? Tam budeš padat do hajzlu. Nedělám si srandu, tam fakt padáš do hajzlu. Tak to je špatný, já už. Spam, tak. A jdeme na to. I. For the motherland! Come to me, bitch! Come! Tak když mi se to načetlo asi tak sekundu předtím, než jsem spadnul. Uh,
A tak toto je hodně random věc, jakože. Jo, auč. Tohle to bylo těsný. Já si srandu. Tohle mě baví. Uhodně. I did it. Já vím, že to zase didnul. A já zase ne, a zase se... Toilet. Já zase budu tady psát. Já zase budu tady ve stračkách. Fuj. Já závidím. Já chci taky. Fuj. Celý můj život jsem se chtěl vykoupat hlavně. Až dnes se mi to povedlo. Díky Persilu. Čekaj, já už to dám, já už teďka dám, já už si věřím. Jo, tak. Jo! Oh, ani nemusel být time lapse, já jsem vajzlu, juhuhu. Vítám tě v sračkách. Děkuju, ale ty už máš zkušenosti, zda přežije, aspoň víš to. Hej! A co teď? Jo, dobrý, teď tudy. Okay. Musíme ven z vajzlu. Tak takhle to vypadá venku za... Počkej, jim teď je záchod. Dámy a pánové, tohle to je záchod. A je fakt přenádherný, to je fakt krása. Já si čuchnu, já si kouknu pod radiátor, mě vždycky hrozně zajímalo, co je pod radiátorem. Je tam roura. Pšt, tak, kde jsou dveře? Tamhle ten záchod. Hele, tohle fakt paráda, ta mapa se mi fakt líbí. Tak jdem. Já vlastně mám potion. Pomoc! Pomoc! Tamhle vidím nějakou jmenovku. Co tak má být? Uchyl! Uchyl! Ne, krabí fetišista, ne! Hej! Neuráží čím na Zoidberga ty parchante, i jau. Krabí. Ty parchante, počkej! Podívej, mě nechytíš. Já jsem hrozně naspeedovaný. Já taky. Že ty cheatuješ, já ne. Ahoj. Fuck. Oh yeah. Nejme aspoň jeden look, ty vole. Já mám všechny šípe, nemám ani jeden look. To si až prdel, tak jo, bring it on, bitch. Ouch. Ňuuu. Oh yes, a look je můj. Nom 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 nom. A počkej, dej checkpoint, když tam seš. Kde? No, tam jak stojíš, je checkpoint za tebou. Za tebou, ty vole. Ty vole, ne. Ten checkpoint, pane gypsy, pane gypsy. Ty pachate, ty máš gypsa. Teda gypsy, jo. No, gypsy, jo. Ne, já to stihnu na to, já padám z nebe. Tady jsou všechny mé věci. Nom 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 nom. To bylo dobrý, to bylo dobrý, to bylo dobrý, to bylo dobrý. Kde seš? Co tam děláš, že tě se tlej spavn tady, ty? Auč! Noho, no pojď. Take it on! No! Okej, vůbec nechápu, co tady jde. Čekaj, já se kouknu. Počkej, try to land on the web. A kde je web? Jo, tamhle. Oh, hi, I see. Okej, fuck. Au. Ale když jsi na webu, tak pomalu propadáš, že jo? Jop. Ono to zpomalí na nějakou 12 rychlosti, nebo tak nějak. No prostě hrozně pomalu. Hej, dobrý, já to didnul. Mě to kýklo. Já bych třeba meč teďka hrozně zoufale. Tak, dobrý. Okej, to je fajn tohleto, a jako co teďka? Mě zase nějaká another web, nebo? Teď propadnu. To je poučení pro vás. Nezametejte pavučiny. Jo, hele, to jsou jako parkety a tady jako stůl, jo, to je chytrý, to je dobrý. Zdarlebe. Ahoj, máš se. To máš stejný jako s tím lesem, že jo, jak jsme tam skákali na začátku. Takže jo, no, je to prostě na křivo. Bylo taky takhle otočený. Je to crooked. To bylo super náhodou, to líbilo. Jo, jako mě
Jo, ok, štípej. Konsideruju, že je to crooked. Tak jo, dobře. Kam teď? Fuk. No, musíš, tam ještě jaká webka, že jo, pod tím. Ale... Nic, budu to dropovat asi takhle. Consider fuk. Fuk! Fuk, fuk, fuk! Hlavně nesmíme zabíjet paučiny, to je špatný, to se nesmí dělat. Zabíjet paučiny. No, jako rozbíjet, víš, co myslím. Au, půlka srdíčka. To by se mi nelíbilo. Ale dropuju to zatím, dobrý. Jo, dobře. Hádej po čem. Tuším, povídej. Čem to vlastně lezu. Au, ale tak tohle nebylo hezké. Ale už mám jak na to. Kámo, ty z hora se mrkni dolů. Na boku. No. Takhle, já respektive nevím, kde seš, tak se, tak mě prostě... Tak já jsem na té první pavučině. Aha, tak se mrkni dolů. Na jedné straně jsem jako blíž u těch parket, ta strana. Jo, vidím. Krátká tě, strana u parketa, podívej se dolů. Jo, čekej, ono tady vlastně asi... Jo, já už vím, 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 já už vím. Takhle dropuju. Já už vím, ňam. Tak ještě nevím. Tak ne. Tady to končí trošku fakt aple, dobře. Však ne fakt aplí, dobrý, že nic není fakt. Fuk! Půlka srdíčka! A žiješ, dobrý? Jo, žiju. Dropuju to a dal jsem klika. Úplně neskutečnej. Dropnu to, nevím kolik je to bloků dolů. Dejme tomu jakože tady, nebo? Aha, tamhle je webka, no. Jo, okej. Ty jsi přesně celou tý webky. Teď do mě bude šotit skeleton a creeper a... Zlí lidi, zlí, ne, pavouk, zlej pavouk, tak, hodnej. Já už tě to vidím, jak to tam mlátíš. Tak, tak pojď, baby, okej. Okay. Jusme, máme tu problém, podívej se nahoru. Ty jsme tam teďka s vlastní problémy. To je problém nahoře, cože? Podívej se! Čekej, já tady dávám fight se skeletonem teďka. Já to koukal, nic jsem tam neviděl. Tak je mrtvej, tak. Co je tam? Hledej rudýho přítele. Já ti tam nevidím rudý přítele. No nic. For the motherland! A už se tady vidím, ahoj. Tak pojď. Tak prej ne. Tak. Tak, všichni jste mrtví. Kámo. Ano. Drž mě palce. For the motherland! Ale tady je džbán. Pepka. Pustý, já se... Tady je pivo džbán. Kde? Kde? Tady je pivo džbán. Takový modrej. Jdi na stranu a hledej modrého přítele. Na stranu, kterou stranu? Na tu jakože blíž k... No prostě od parket. Tak, ahoj. Od parket. Ahoj! Pojď ke mně, pojď. Džbán! Plný piva, říkáš? Je úplně prázdnej. Ale to je hlava creepera, to se mi nelíbí. A ona nejde zabít, ta hlava creepera. Zajímavé. Hlava creepera? Přežil bych tohleto? No jo, přežil. Čekej, tady bylo něco napsaný na to. Ty něco do mě šotí. From here, step by step. Ty hajzle, hnusnej, já tě tak nesnáším. Tak, je mrtvej, dobrý. Tohle ale fakt ovšem. Takový mini lustříček tam nahoře, to si až srandu, tamhle digestor, to je hustý. Ok, co teďka? Já se musím přiznat, že jsem teďka opravdu ztracen. Tam jsme asi přišli, jo, tamhle jsme přišli, tam je dokonce telefon. A tamhle koupelna, a tamhle mikrovlnka, ale to je hrozně daleko. Just ne, máme problém, musím se dohealovat, pak za tebou skočím. Já vidím tohle, protože ten je lepší, děkuji. A, pohodě. Co to tamhle, je tamhle nějaký dres? No to přežiju, počkej, tohle přežiju. Tohle taky přežiju. Ale přežil jsem to. Jau! Ale co to tamhle? Tamhle nějaká skříňka? Počkej, já využiju Optifine a podívám se. Co je to s tím elkem, takovej ten tentonons pod tebou? Tamhle vidím ledničku. To je vodovod. Ale čekej, hele, čekej. Kámo, je to jasný. Letím k ledničce, schválně, jestli tam něco najdu. Jo, já jsem tam skočil a teďka hledám, že musím skočit tam, tvoje se to neskočím a umřu. Dobrý, skočil jsem to. Ta lednička vypadá hustě. To je taková ta lednička z těch 80. let.
Náhodou takové ledničky byly super, v tom ještě bylo olovo. Těmi se to hrozně líbí, takový jedovatý olovo. No v 80. už asi ne, ale... Tyve, teď mě drž palce, protože tohle hodně suicidal. Díky palce. Tohle hodně suicidal, ale to je dělá možnost. Pápečka, a jo! Jo! Sakra. Co? Nic tohle nedám. Ale dáš, jenom rovnou mačkej tu šipku. Tak jo, dal jsem to. Vzal jsem to trošku jinak než ty, kámo. Kde seš? Požeru. Někde asi nad tebou. Jo, ale tady je vodní dřez hnedka, takže tady můžeš rovnou skočit takhle do vody, koukej. Juchu. Jaj. To je... Auč. Díra ve dřezu, ne, není. Tak jo, teď jsem si rozbil držku. Musím dejchat asi. Jo, a potom tady můžu skočit rovnou sem. A ta kuchyň mě hodně baví. A. OK, hele, my dnešní díl asi skončíme. Tak jo. Díky za pozornost a kuchyň dokoukáme příště. Tak se zatím mějte. Dokoukáme. Jo. Tady Lukáš Ledhy. Zapomněl si dodat Is it fun? No tak dobře, tak to je samozřejmost, jo. A můj věrný parťák. Jo, Dark, jsem rudý jak komunista nebo jak Indián, vyberte si. Dark Gepard. Já ti dám ty parchante. Uvidíme se v dalším díle. Čau. Mějte se.